Prostor je velmi útulný, příjemné prostředí. To rychlý rande, takže průběh je rychlý. Perfektně zorganizovaný, klobouk dolů před paní organizátorkou. Je to velmi dobře organizováno. Já osobně si myslím, a přednost bych dávala rychlému rande, protože tam vlastně toho člověka vidíte na vlastní oči. Myslím si, že ten kontakt těch lidí je určitě daleko lepší, než sedět doma u internetu a čekat na to, až vám někdy někdo odpoví a připojí se. To internetové, to je vlastně zajíc v pytli. To rychlý rande je mnohem lepší, protože toho člověka vidím naživo, vidím, jak se chová, jak se tváří, co říká. S někým si máte pořád co říct a připadá vám to ten čas strašně krátký. Určitě jo, protože ty sympatie přelítnou úplně hned. Těch 5 minut stačí na to, aby ta pomyslná jiskřička přeskočila a pak vlastně už není co řešit. Určitě, myslím si, že je to velmi dobrý způsob. A pokud bude někdo sedět doma a koukat na televizi, tak takhle nikdo opravdu nepřijde. Ta doba je opravdu tak hektická, že těžko budete chodit někde po nějakých tancovačkách. Protože v dnešní uspěchané době nikdo nemá čas. Je to skvělý způsob, jak se seznámit v dnešní hektické době, protože těch příležitostí je strašně málo.